Milí žáci, my vás všechny velice srdečně vítáme z našeho nahrávacího studia v místě Neoředitelně. My jsme sice mohli udělat takové dříve tradiční zahájení, kde na slovech venku je hezké, ale řekli jsme si, že uděláme tohleto jako jakýsi vykřičník za tou zvrácenou divnou dobou, kdy se všechno dělalo pouze distančně, a těšíme se na to, že dominantní od dneška bude setkávání tváří v tvář, ať se to týká setkávání žáků nebo vyučujících, nebo žáků a vyučujících. Budeme tomu nesmírně rádi a myslím, že všichni budeme věřit a doufat, že tomu tak bude a že do průběhu školního roku nezasáhnou nějaké další nepříjemné skutečnosti. Tak ještě jednou všechny vás vítám ve vašich kmenových třídách a zejména možná trochu výhradně také nové žáky, to znamená žáky prýmy a žáky první C, kteří to u nás ještě tolik neznají, tak doufám, že se tady včas rozkoukají, rozhlédnou, najdou kamarády, najdou další kontakty a budou tady spokojeni. Vždycky říkám, že cílem tady naší práce vůbec a našeho působení je to, aby se v té škole všichni cítili dobře, tak budeme jedině rádi, když tomu takto dojde. Tak, tohle jsou základní slova, další slova nebudou příliš dlouhá, myslím, že všichni už to tady znáte. Během té první hodiny vás třídní seznámili s těmi základními věcmi. Byli jste testováni, zatímco jsem koukal, tam žádný pozitivní výsledek nebyl. To testování další, jak víte, proběhne ještě 6. pondělí a potom ve čtvrtek 9. A když to bude všechno dobré, tak jenom doufejme, že už tahle ta stafáž zmizí a že už to všechno bude probíhat tím normálním způsobem. Tak. No a rád bych ještě uvítal tady mezi námi nové vyučující, řeknu vám, kteří to jsou a do kterých tříd budou zacházet, tak vítáme tady, když asi nevidíte, ale seznámíte se s nimi postupně v těch hodinách, paní profesorku Janu Frýbertovou, která bude vyučovat základy společenských věd tercii, sextě, septímě, ale třetí C. A dále pana profesora Pavla Řepku, chlapce v septímě, ale třetí C, ten biologický seminář a konečně v nové první C bude mít biologii, takže to poznáte potom také. No a je hezké počasí, tak si potom užijte toho dnešního dne, zítra se těšíme, já vás nebudu dále zdržovat, jenom zopakuji to, co jsem říkal na začátku, jsme skutečně rádi, že tady jsme všichni pohromadě a doufáme, že tomu tak bude i nadále a že se tady budeme všichni cítit spokojeně a dobře. A předám slovo panu zástupci, který vám sdělí ještě některé důležité záležitosti. Tak já vás tady vítám, jenom dvě dobré technikálie. Tak zaprvé, možná už to pro některé je známé, ale školní čipy, které používáme na vstup do budovy, tak od tohoto roku bude možné je použít i ve školní jídelně. Zatím ten režim je takový zkušební, tak snad se to osvědčí. Takže postupně od těch kartiček přejdeme na čipy. Nastupující ročníky, prima a prvák rovnou budou používat ve školní jídelně čipy, takže se nám to trošku zjednoduší. Jenom pro nastupující ročníky připomínám, že na tyhle čipy si můžete nahrát kredit, který můžete používat potom pro tisk nebo kopírování na školních tiskárnách, které jsou na chodbě. A druhá záležitost, jak už jsem vás informoval, došlo k přeměně školních mailových adres. Takže ode dneška kompletně přecházíme na doménu gma.cz, takže už nás tam nebude zlobit to apps, takže se to všechno zjednoduší. Všichni žáci mají adresu jméno.příjmení@gma.cz a vyučující mají adresu příjmení@gma.cz. Ty původní adresy všechny stále fungují, takže pokud je používáte na nějaké přihlašování někam, tak by měly být funkční a i pošta na ně vám stále bude chodit do vašeho školního účtu, ale přihlašování a nový maily, tak bychom měli používat ty nové podoby adres.
to je asi z naší strany všechno, takže vám přejeme hezký zbytek 1. září a zítra se těšíme v plné síle na skladu. Moc se těšíme a nezapomenout Prima už dneska odjíždí na konkurs, tak aby neodcházeli dolů. No. Máte pěkné počasí, skoro až moc pěkné počasí na konkurs, ale užijte si to. Tak ještě jednou mějte se hezky a zdravíme vás všechny. Pa, pa.